Krásný den, já vás tady všichni zdravím. Chtěla jsem vám říct, že jsem od února začala spolupráci s Brain Marketem. A jsem za to opravdu hrozně moc šťastná, protože už dlouho si od nich objednávám granolu, kterou naprosto miluju, takže kdo mě sledujete, tak určitě víte. A je to nejlepší granola, co jsem kdy měla, a to už jsem jich opravdu vyzkoušela hodně. Brain Market nabízí i jiné produkty, které mám taky vyzkoušené. A udělala jsem si od nich objednávku. Tak se mnou pojďte podívat, co tam mám. Tak vám ukážu tu moji nejoblíbenější granolu. Je to tady tato malinová s hořkou čokoládou. Druhá taková moje topka je tady tato borůvková s bílou čokoládou. Prosím vás, tato je taková méně sladká, což mi jako vyhovuje. A tahle už je taková víc sladká, ale určitě obě dvě vyzkoušejte, protože jsou obě dvě úplně dokonalé. Tak, potom jsem tady si objednala oříšky. Tady máme kešu, pekanové. Potom tady tuto čokoládu, kterou já si hrozně ráda dávám na teplou kaši, když si dělám, že ona se tam úplně tak krásně rozpustí a je s oříškama, takže ještě tam máte k tomu ty oříšky. Potom klasické vločky. Pro manžela jsem tady objednala kreatin, takže se tam určitě podívejte, protože tam mají i různé proteiny, výživové doplňky, vitamíny a další věci. Potom jsem objednala tady tyto wrapy, takže se můžete příště těšit na receptíček, tady s těma wrapama. Jako poslední úlovek, z toho jsem měla největší radost, jsem ještě stihla ulovit tyhle vánoční košíčky, že jsou úplně výborné. Oni už je teda nemají, ale mají tam jináčí košíček, takže určitě vyzkoušejte. A mám pro vás slevový kód na 10%, FitLife Lucy 10. Tak se běžte podívat, co všechno tam mají.